finální výstup bude studie, na základě které bude možné nějakým způsobem posoudit, do jaké míry by byly tito psy, takto speciálně vycvičení psy, schopni pomoct s detekcí onemocnění COVID-19 a vytvoření metodiky, jakýsi kuchařky pro výcvik těchto psů. Principiálně by ta metoda měla fungovat stejně na jiná onemocnění, možná ještě nebezpečnější, než je COVID-19.